ale tango. Tak já počkám, protože tohle si fakt užijeme. Podívej, co jsem sehnala. Je. To jsou krásný větrníky, co? Ježišmarja. Moc krásný. Já už jsem je tak dlouho nikde neviděla. Dáš si tak? Děkuji, dám, rád, ale jenom taková věc, to nejsou větrníky, ale to jsou měchurky. Cože? No. Jo, takhle. Hele, miláčku, vy si tomu v Plzni říkejte, jak chcete. Ale u nás v Praze a stejně tak tady ve Vendule jíme větrníky, víš? Já i v Praze, i ve Vendule, i všude jinde, vždycky jim měchurky. A vždycky to tak bude. To víte. No nebude. A nikdy. Nebude, protože i když si stýtví Plzně, tu měchurku kamkoliv přivezeš, třeba do Venduly, tak tady logicky kousneš do větrníku. Hele, prosím tě, nemohli bychom to vyhodit. Já ty tvoje kytky teda opravdu nesnáším. Co ti udělala ta chudá? Chudinka kytička. Vždyť stejně jako já. A celá rodina maká na tebe. To nevíš? Ne. Co pak ty nevíš, že ty kytky se můžou udřít, aby si měl kyslík? Ale prosím tě, to si zkoušej někde na Národním a ne na mě. A ještě k tomu musí spolikat všechno to, co ty vynejkáš. Hele. A to jim nezávidím. Kdyby si s Miláčku občas něco přečetla, tak by si věděla, že to je tak zanedbatelné množství, že to nemá vůbec žádný význam. A v případě tohohle jedince už vůbec žádný. A propo, nechtěla by si skočit do kuchyně trošku zašmrtlat vařečkou, protože ne, že bych měl něco proti těm měchurkám, jo, ale už jsem tvý prány, ty vzdušní energie, kterou mě normálně živíš, docela přejedený. To snad nemyslíš vážně. Ty jsi mi říkala, že už večer nic nevařím, že máš panděro, že nechceš plousnout. A teď mě budeš říkat, že ti jako nedám najíst, jo. Tak jestli chceš pečený holuby, tak si ti zaběhat a nezapomeň otevřít pusu. Jsme teda v dvakrát. Poslouchej, víš, proč jsem s tebou tak dlouho? Protože jsi jediný člověk na světě, se kterým já nemám pocit méněcennosti. A víš, proč jsem s tebou já? Protože vypadáš jako měchurka. A do piče! Tak.